vůbec netuší, že mu kopu hrob. Ty vole, co to ten blbeček zase dělá? Nečum na mě a pojď mi radši pomoct vykopat ten hrob. To by se ti líbilo. Jo, to by se mi kurva líbilo, stejně tam budeš zakopanej, ty tak drž hubu. A teď jsem našel nočník po tvojí bábě. To byl náš hrnec na piko. A do píči. Ty ses úplně posral. V čem teď to piko budeme asi jako vařit? Ty vole, buď v klidu, tamhle je leták z Kauflandu a tam nějaký hrnce mít budou. Ne, to není leták z Kauflandu, to je tvůj porno časopis. No ty vole, od kde v té díře natáčíš posmrtný porno? A můžeš mi vysvětlit, proč je tam kočka, která prošla čínskou restaurací? Ty debile, to musíš otočit na sekci obřích hrnců. No ty píčo, v tom navaříme pika pro celou Prahu ten berem. No tak jsem ten leták, kde už jsi nad ním pohonkal dost a běž kopat. Ty vole, jestli mi za tohle nezaplatí, tak ho vykuchám asi jako tuhle zem. A nezapomeň, že nejsem tvůj otrok. Drž hubu a kopej. No do psího hovna, ty debile, ty to kopeš špatně a házíš mi to do mojí díry, že já ti dám vypít ty chcanky, co teď nesu. Ty vole, vykopal jsem 3krát lepší díru než ty a tvoje díra mi může být u prdele. Zapomeň, že bych ti za tohle zaplatil. Co jsi to do píči řekl? Vylez z té díry a ti můžu rozbít hubu za to, že si mi zaházel mou díru. Já nevěděl, že budeš nasranej jak tvoje holka, když si s ní nechceš zašukat. No tak jsem čurák, no. Ty vole, ten červený idiot mě za chvilku vykuchá za to, že jsem mu zaházel díru. Tak ty hajzle, vypliješ moje chcanky a budeme si kvit. Běž do prdele. Nevymýšlej si hovna a pij, nebo ti uříznu péro. No fuj, chutná to jako tvoje máma, kterou jsem před lety zabil a sežral. Mňam. No do píči, teď si připadám jako zlatokopka. Ale ty jsi závislej na mých penězích jak Fizi na drogách. Ještě slovo a zapíchnu tě tím krumpáčem. No ty kriplety tam uděláš díru jak do svý holky. Drž píču.